Zdravím vás, přátelé, u dalšího dílu Cvrk Fishing. Poslední dobou úplně nemáme moc času chodit na ryby a nějak smysluplně to plánovat, ale občas vyrazíme jen tak po práci na 20-30 minut se prostě hodit. A tuhle jsem měl po práci zkoušku a šel jsem si zachytat na místo, kde jsem předtím chytal ty líny na přívlač a měl jsem tam i tu zimní parmu, co znáte taky z videa našeho. A šel jsem nahodit, nevzal jsem si GoPro, nevzal jsem si vůbec nic. Naštěstí Lukáš si měl tý zkoušky taky zúčastnit, takže tam přišel a chvilku potom, co mi ta ryba zabrala, tak začal natáčet, říkal, sotva přijdu, tak to bere. Takže přišel pěkný záběr a můžete to tady vidět. Nicméně, nezapomeňte odebírat náš kanál, mějte se pěkně a užijte si video. Čau! Přijdu a hned bere, to je dobře. Hlavně jen poštím pod drátím, kamaráde. Ještě byl nějaký prase. Myslím, že to bude parma. A jestli si jistý. Ale je to krásná parma. Je to paráda. Ani pomůžeš to dělat. Tyjo, je fakt bojovná, tyjo. Taková dost. Víš, to je krása, tyjo. Jsem přišel akorát včas, tyjo. Jako mi se líbí, jak ten kikr všem chutná. Zase na toho kikra, jo? Já samozřejmě. To víš, ta nedá kůži zadarmo, ta do toho dává všechno. Máme jí? Jo. Je tam. Super, parádička. Tak. To je těma novýma polarizákama. Ale tak to je paráda. Tak já jdu dát do vody. Ahoj, krasavice.